Ahoj, tady Nocou Fany Ani, vítej u dnešního videa a v dnešním videu ti ukážu, jak mít krásně snědou pokožku v jakýmkoliv ročním období. V mém případě mi to spíš přijde jako jak mít normálně vypadající pokožku a ne bejt jako běloba. Jako první je důležitý dát si sprchu. A to nejlépe teplou sprchu, protože otevírá pory. Dvě hodně důležitý pravidla před samoopalováním je oholit se a udělat si tělovej scrub. Je dobrý zbavit se co nejvíc těch chloupků z toho důvodu, že ten samoopalovák se může zachytávat kolem těch chloupků a potom to vlastně dělá takový hněčí tečky na nohou. A tělovej scrub z toho důvodu, že je důležitý se zbavit tý starý odumřelý kůže. Já jsem udělala dvě varianty a to jako první jsem použila od Laše tuhle tu kostku, jmenuje se Sandstone a je to vlastně na peeling celého těla. Obsahuje to zároveň i písek, takže to super dává pryč tu starou pokožku z těla, ale opatrně, kdo máte třeba citlivější pleť, tak ať se trošku neporaníte, může vás to poškrábat samozřejmě. A jako druhou věc jsem použila tuhle tu speciální rukavici od Lovington. Je určená na to, když už mizí to opalování a dělají se třeba fleky, tak se to tím dá odstranit a zároveň se tím dá samozřejmě odstranit i ta odumřelá kůže na těle. Přišlo mi, nevím, jestli to tak je, ale ta černá strana mi přišla hrubší a ta růžová trošku jemnější. Další hodně důležitá věc je nakrémovat si suchý místa na těle, jako je například loket, koleno nebo třeba i ruce. Protože na těch suších místech v těch záhybech má tendenci se ten samoopalovák zachycovat a samozřejmě to dělá potom ty hnědý fleky a to nechceme. No a to mastný vlastně dělá to, že se to na tom místě de facto nezachytí a nenahromadí se to v těch spárách. Já konkrétně jsem na ty suchý místa použila elbow grease od Laše. Mimochodem je to taky super na zvýraznění tetování, když se to tím přetře, tak to krásně vynikne. Tak a teď to nejhlavnější samoopalovací pěna. Já jsem použila tuhle tu od Lovington a já mám konkrétně v odstínu Dark. A potom hodně důležitá věc, nanášecí rukavice. Já mám od Lovington a musím říct, že mě hrozně překvapilo, jak je strašně jemná, strašně příjemně se to s ní nanáší. Pak jsem teda měla ještě tenhle ten aplikátor na záda. Ten jsem teda popravdě zkusila jenom a moc jsem ho nevyužila, protože já tam nějak tou rukavicí vždycky došáhnu a pro mě to je spíš takovej prvek navíc, který jsem až tak moc nevyužila. Vím, že hodně lidí to nedělá, ale já jsem si nanesla tu pěnu i na obličej, takže je potřeba i nějaký syntetický štětec, kterým se to dobře rozprostře. Já vím, že spoustu těch holek dělá to, že se to dá jenom na tělo a potom si prostě nanášejí tmavší make-up, ale jelikož já se nemaluju úplně jako non-stop každý den, tak jsem chtěla mít opálený i ten obličej. No a pak už jsem vzala jenom tu nanášicí rukavici, dala jsem na to 3 pumpy a začala jsem nanášet. Je potřeba to rozblendovat na celém těle, aby to bylo rovnoměrně všude. Já vím, že tady vypadám tedy jako nějaký špatně opálený turista, ale to se směje, uvidíte. Na záda jsem zkusila i použít ten aplikátor přímo na ty záda, ale na rovinu já jsem si tak nějak jako došahla jakž tak všude s tou rukavicí i na zádech, takže myslím si, že když se člověk pořádně jako protáhne, že mu to taky neuškodí. Potom doporučuji 5 minut počkat, než si nandáš nějaký oblečení, nejlépe nějaký úplně volný. Já jsem na sebe přehodila jenom župánek na ty 2 hodiny. Během toho čekání je dobrý nedělat žádný sport, nic, jako kde se člověk samozřejmě zapotí. A doporučuji nesedat si na sedačku, sednout se radši na zem pro jistotu, aby se to neušpinilo. Po těch 2 hodinách jsem si ušla smýt ten samoopalovák a je lepší se dát spíš vlažnější, studenější sprchu, protože když se dává ta teplá, tak se otvírají ty pory a mohlo by se stát, že
se ten samoopalovák trošku smeje, takže je lepší si dát jako studenější sprchu. Tady můžeš vidět před a po a opravdu já jsem běloba, takže spíš s tím samoopalovákem vypadám tak nějak jako zdravějš. To opálení by mělo vydržet cca kolem týdne a potom, když už to třeba vypadá špatně a dělají se ti nějaký fleky, tak je dobrý právě použít tu rukavici na to sundání toho opálení. Pak tady mám ještě super doplněk o té stejné značky Bronze Shimmer. Když jdeš třeba někam na ples a chceš mít snědou pokožku, ale zároveň takovou jako jemně lesklou, třpitivou, tak tohle je absolutní dokonalost. Ty to jenom naneseš na místa, na který chceš, jestli ti bude vidět dekolt, tak si to dej na dekolt nebo třeba na nohy. Dá se to jednoduše dát pryč horkou vodou, s mýdlem a zase s tou jejich rukavicí. Tak to byl tip na závěr a já jsem strašně ráda, že jsem mohla vyzkoušet tyhle ty produkty, protože samozřejmě na Instagramu všude jsem to viděla a říkala jsem, to potřebuji vyzkoušet. A oni byli tak strašně zlatý, že mi to poslali. A já jsem popravdě tu Bek ještě oslovila, jestli by nešlo udělat pro vás nějakou soutěž. A ona teda potom přišla s mnohem lepším nápadem, protože skvělý, že to může použít každý z vás. A to je to, že když si objednáš jakoukoliv samoopalovací pěnu z toho jejich shopu a zadáš tam slevový kód nocoufanyany, tak dostaneš tu aplikovací rukavici zdarma, což si myslím, že je super deal a byla by škoda toho samozřejmě nevyužít. Tak jo, to je pro dnešek všechno, já doufám, že se ti video líbilo, měj se moc krásně a těším se na tebe u dalšího videa. Tak ahoj!